Faria World of Mystery and Danger je hra na NES. Zní to jako RPGčko. Nějaký chození po nějaký zemi zvaný Faria. Z roku 89, ne 90, tak to jo. Kdyby to bylo 89, to už by bylo starý. Faria, no, jako grafika zatím nic moc. Restart, nová hra, kopy. No jo, tak tohle už vypadá komplikovanější, takže nová hra. Voják 1. Jmenujeme. Mir. Jedné bouřlivé noci. Dědek se zjevil v lese. Něco je ve vzduchu. Co je pro peci. Se stalo realitou. Silnej déšť padal na zem. A studený vítr sílil. Kouzla legendárního meče zmizly nebo co. O pár měsíců později. Co to je? Nějaký, to je ženská kuchařka s kočkou na hlavě. To vypadá jak nějaký McDonald's, a ne nějaký RPGčko ze staré doby. Dobrý ráno. Čekat. Dobrý ráno. Aha. Mám 230 korun, jo. Jsem se narodil, už mám 230. Uložit, mluvit, odejít. Takže mluvit. Já říkám mluvit. No. Takže já... Zůstaň v hospodě, když chceš uložit dobrodružství. To je celý, co mi řeknu. Aha. Takže tohle je hospoda. Zdravím vyřídu. Final Fantasy 1 až 3 je na NES. Aha. Takže propracovanější RPGčko tam bude. Jinak Lone Ranger mám originál cartridge a váží o dost víc než jiné hry. Jinak Lone Ranger má 400 kB. Aha. No, oni do toho mohli nacpat do té cartridge i nějaký vlastní hardware navíc. A nebo víc paměti, no, kam se uložilo víc grafiky a tak. Takže to mělo výhodu. Takže já jsem někde, v nějakým městečku, tamhle, co to tam stepuje nahoře. Má to sekeru, k tomu zatím nepůjdu. Půjdu sem. Tohle je zase nějaký řezník, nebo co? Vítej. Koupit? Chci, ale počkat, ty tlačítka jsou nějaký zmatený. No, dobrý. Baterky. Aha, tak to bude nějaká moderní hra, když tady mají baterky, baterku, křídla. Flashball, hyperspeed. Sakra, to, já si nic nechci, když nevím, co to je zatím. Můžu prodat něco, kouknu se, nic nemám. Mluvit, co mi řekneš? Nechoď blízko lesa, je to velmi nebezpečné. Jdu do lesa okamžitě, kde je tady nějaký les. Počkat, tady to... To předtímhle mě nevaroval, takže jdu sem. To je nějaká stráž. S číslem 4 na hlavě. Endo je největší město v království Faria. Dobře, no. Se nehádám. A dědek, vítej. Prodáváme magii. Koupit. Magický sede. Za 400 na ten mám. 10 sede, 20 sede. A nějaký stín. No, asi nepotřebuju. Navštívte nás příště. Řekni mi něco. Pokud ti dojde magie, tak se vrať sem pro víc mystický síly. Možná bys mi dal zadará, to ne. Co tady? Může to bude nějaká léčitelka.
to poznám. Koupit. Balm. No, to je nějaký léčení. Parapo. Tak, tady mi... Mě může vylečit zadará. Tato nemocnice je pro lidi, kteří jsou nemocní. Vypadáš v pohodě. Řekni mi něco. Sem přijď, když jsi zraněný. Dobře. Ven ještě nejdu. Co ty tady nehlídáš u vchodu a chodíš si tady klidně? Modrej. Je poplach. Princezna byla unesena. Já tady nejsem ve službách. Nějaký stráže. Co je tohle za to? Co to je? No to je ta bába. Jsi cizinec, že jo? To je asi jiná bába. No, za prvý jdi do hradu a potkej krále. No, nevím, kde je hrát, já se teď tím proskoumávám. Vítej, mluvit, odejít. Takže tenhle jenom mluví, ten nic neprodává. Benevolentní kouzelníci vytvořili draka a bojovali nějakou starobylou bitvu za všechny z Farii. A vy budete chtít, abych ho porazil, ne? Všechno, co mi řek. Mi to moc neřek teda. Vítej. Koupit. Tady bude nějaký brnění. Kudla. A já nic nemám, jsem zjistil. Ale vůbec jako nic. Ani na sobě nějak. Počkat, já chci zpátky. Mluvit. Kdykoliv zachráníš princeznu, jak bys si se s ní oženit. Co to je? Jsem čekal, že mi řekne, když potřebuješ zbraně, přijď sem. Jo, věci. Věci nemám. Status, HP, životnost 30, síla 8, DP nevím, 8, level 1, XP. Hele, až budu mít 32 XP, budu mít další level. Oni mě vyslyšeli, budu sbírat XP. Zlato, 230 šípy, baterky. A já nemám nic. Jak to, že mám jako meč, místo meče mám ruku, jo. Já nemám nic. Bomby, sede, saba. Opravdu absolutně nic nemám. Zahodit nic nemůžu, equipnout si můžu maximálně ruku. Takže jdu nakupovat. Naválo. Koupit. Nůž nechci, já chci nějaký meč. Dál s tím nejde zajet. Nejde. Dirk, nevím co je Dirk, to bude kort nějaký, ne, takový ten naprt, taková ta jehla. Tady to je meč. Železný meč, dřevěný B. To bude asi štít. 400 nemám, já mám 230 korun. Tak já si koupím tady kudlu. Díky. Ještě. Pak si koupím tuniku. A pelt. Když ono mi tady ani neřekne, co to je. Co je lepší nebo horší, tunika za 10, nebo pelt, to je nějaká kůže, ne? Nebo zástěra, nebo něco takovýho. A tady máme za 480 to brnění kovový. Vůd, dřevěný štít, a tohle je co? Dřevěný B. Nevím, 34. Dřevěný ten, luk, to nebude. Každopádně já si teda koupím tuniku, na tom nemůžu nic kazit. A ještě něco, že bych si koupil. Bych si nekoupil tady dva stejné obleky zbytečně. Štít, zkusím štít ještě za 120, no nevím, ale jo. Tak, jdu pryč, co, tady jsem s ním mluvil, jo. Tak jdu pryč. Tak teďka se vyzbrojím. Takže do ruky si dám nůž. Luk nemám. Do brnění si dám tuniku. Do štítu si dám dřevěný štít. Tak jsem vyzbrojený a můžu jít.
tady jsou stejní lidi. Tuen. Tady mě bude asi něco napadat, jak ve Final Fantasy, ne? No jo, já to věděl. Tomuhle říkají kulička, vypadá meč. Strašně dlouhý. Jau, nech mě. Zabito. Prachy. Kolik jsem dostal? Jsem ukázal. Takže musím rychle makat někam. Co to je? Kočky? Kočičí město? Co je tohleto tady? Tento čák. Vypelech asi. Nemůžu odplavat pryč s lodí, protože jsou moc velký vlny. Takže mě se vůbec nepustí. Já jsem tady chtěl něco dělat. Musím počkat, až budou malý vlny. Takže tady nic. Podíváme se sem. Já jsem měl jít k tomu králi. Sekám všechno. Proč tamhle dole bliká ten nějaký tvrdý ten luk? Status 19 životnosti, XP 3, DP 13. To nevím. 73 peněz. Ale chybí mi tady taková ta tabulka, když zabiju někoho, nebo když skončí ten boj, kolik jsem dostal expů a tak. No, zabíjej. Tak, a teď by se měl ukázat, kolik jsem dostal peněz a všeho. A ono prdlajs. No, bych se musel podívat takhle, expů 5. No. Ježišmarja. To je jenom jeden. Takovou mapu světa bych potřeboval. Půjdu tady po pobřeží, kam dojdu. Tam vede, nevím úplně, jestli tam chci. Nejdřív to proskoumám tady, ale já můžu v lese mít. Ježiš, co to je za mega králíka? On mě zabil. Oni mi říkali, že nemám chodit do lesa. Dědek. No, to je smutný, že jsi umřel. No, bude ti přidělen další život. No, to se mi zdálo. Jsi v pořádku? Neměl jsi noční můru? No a všechno mi zase sebrali, že jo? Ne, nechali mi všechno. Mám to vybavený. Mám? Dobře, takže jdu na to. Opatrnějš tentokrát. Půjdu na druhou stranu. A nepůjdu do lesa, jak mi radili. Nevím, proč je tam dole ten luk. Tady je nějaký hrad, tady bude král. No, vypadá to tak. Pojďte dál. Ty budou říkat všechny ty slova. To samý, to víme. Král. Jak se máš? Moje jméno je Mir. Prosím, dovol mi zachránit princezu. Princezu? Ne, to ti nedovolím. Zakazuju ti ho. Zachraňovat princeznu. Děkuji. Prosím, jdi a najdi moji dceru. To je ona, jo. Tohle je nějaký portrét z dětství princezny. Ona to je fakt ona, teď to je nějaký červ. Co to sakra je? Vůbec se nezměnila za tu dobu. Dokud červy zabijím na cestě sem, dám ti 100 zlata na tvoje výdaje. To je málo, teď já jsem měl 200 něco, když jsem začal. Prosím, přinesí zpátky co nejrychlejš. 100 za princeznu. Ježišmarja. Takový pakatel. A že byste mi řekli, kam toho červa unesli.
který nemusím brázdit celý širý lány. No to je on. To je ona. Princezno, já tě nechci zabít. Doprava to nejde, že? Takže to je jedině přes ten most. Už to tady mám aspoň zmapovaný trošku. Neutíkej, stejně tě zabiju. Prachy dala. Krásnou princeznu. No. Kýho červa. Ježišmarja, tady je takových příšer na každém kroku. Aspoň bude hodně expů. Hele, máš dovolení od krále, můžeš projít. Aha, on by mě sem jinak nepustil, kdybych k němu nešel nejdřív. Tamhle zalezu do baráku. Co se tady děje? Co je tohle? Nějaký robot? Ne. Vypadal taky. Je tady mnoho nebezpečných monster ve věži Gelf. Věž Gelf. Podívám se do baráku. Vítej, můžu si něco koupit. Jo, takže oni tady mají úplně to samý, šípy. Stejná cena, vypadá to, že jo. A nechceš mi něco říct? Mluvit? Jenom zbraň ze zlata může zabít monstrum v jeskyni. Bych to za prvý neunes ze zlata a za druhý by se mi to vohlo o jeho hlavu, když bych ho s ním majznul. Jen jestli nemachruje, vůbec ani neví, co to zlato je. Podíváme se sem. Vítej. No, jsou ty baterky a tak dále. Zatím brát nebudu, nikdo mě s tím nenaučil, tak já to nechci. Mluvit. Je tady někdo, kdo... Kdo po svitcích Royal Family? Nějaký rodiny. Nerozumím, něco se svitkama a rodinou. Když najdu svitky a rodinu, tak budu vědět. A ty chodíš tady venku. Viděl jsem divně zamaskovaného muže v hradu. Můžu ti pomoct? Vyléč mě. Jasně, zadara to tady nefunguje. Na co platím pojištění? 3 zlata. Ale dobře, tak to dám, no. Děkuji ti pro tvoji těžkou práci. Si nebudu kupovat, jdu pryč. A ještě mi něco řekni. Poslouchej, když jsem šla do kopců na East Western, je divoký západ, takže východních kopců, tak jsem sezbírala nějaký kytky a viděla jsem fantomový věže. Zkoušela jsem vyjít, ale nepustili mě to tam. Dobrá informace. Slyšela jsem monstra mluvit. Jsou tam 3 kamenné sochy ve věži Gelf. A oni mluví. A hele, něco novýho. Diamant si můžu koupit za 5000. Emerald za 2, garnet za 500, perlu za 100. Nic nechci zatím. Jo, tohle je obchod s bižuterií.
to už jdu pryč. Tady už je to všechno. Tady ještě tady to, tu bábu můžu potkat. Viděla jsem mladou ženskou v lese. Do lesa nejdu, tam se bojím. Která vypadá jako na tom portrétu. Ježíš, ona vlezla, ten červ vlez do lesa. Zrovna tam, kam já nesmím. Somusa je... Township, jo. Městská loď. Vody. Nevím. No a já teďka musím teda pryč. Tady mi řekne nějaký info. Že mám jít doprava, já jdu jinam, ale. A tady je ta věž. Ještě si tady zabojuju. Když tam lezu. A nechci jít ale do lesa. Prčic. Dobrý strom jsem si tady zasek. Nemůžu třeba utíct. Nemůžu, víš, oni tady hrozně. Jako se jim nechce do boje. A přesto mi ubrali polovinu. Nic mi za to nedají, kromě expů. Malých expů teda. Tam jsem měl koupit ten lepší meč. Tady ta kůdlička. To jsem si měl koupit. Asi vrátím a koupím si ten meč. Můžu tady šaškovat s tímhletím. Nebo meč ne, nebo ten kort, nebo co to bylo. A to je už zase daleko, tak já jdu sem. Co to je? To je boj? Já jsem v boji. Aha. Musím opatrně. To se mi nelíbí. To se pode mnou bude asi propadávat. Radši jdu nejdřív nahoru. Ne, to je ten parchant, počkat, ale takhle bych ho mohl zabít. Pane bože, on šel z jinudy. Z jiný strany. Tak já teď umírám strašně rychle. A to mám tuniku. Jo, si myslím, že se mi to zdálo. Já se vždycky narodím tady. $76, to si toho moc nekoupím. Doufám, že mám povolení už od toho krále, že můžu rovnou na most. Nějaký Dark Vader tohle. Darth Vader. Se šipkama. A tyhle nemám rád, jsou tvrdý. A ty zařídili, že jsem umřel právě. Že mu brali polovinu. Kolik mám těch expů? Chci podívat ještě. Když se podívám teď. 17 expů. Podle mě za každý zabití mám jeden exp. Ne, nechci, aby mě zobli. Prachy, doufám, že to nezmizí. Další prachy, to si radši vemu, než zabiju toho posledního. Tak. Kolik mám expo? 22, ještě 10 a mám další level. Pustíš mě? Jo. Jdu do města. Počkat, kolik mám peněz? Jsem se bral teďka nějaký prachy. 92. To by mohlo stačit na ten lepší meč. Jsem vzal další prachy. A další. Musím rychle, jestli tady mají meče, už nevím. Co tady máš? Baterky. Tady myslím meče neměli, ne? Well. Měli. Takže Dirk 105, no. Tak na to nemám. Krucinál.
ještě přes 50. To bude trvat, to asi se nedožiju. Tady už stejně všechno vím. Já půjdu třeba sem, do té věže. Té věže se mi moc nechce. Tak půjdu třeba tudy. Tady jsou dvě věže, ještě ke všemu. Ježíš, nějaký vosy nebo co? Zelený vosy. Nějaký robot. To je strašně zlý tady všude. Já nepřežiju nic. Tak rakam, já mám jít se vydat, abych to přežil. Tak já musím do té věže tam. A jít doprava tam, jak jsem nechtěl jít. Kolik mi zbylo peněz, nechali mi to. 51 nenechali. Ale za chvíli budu mít další level. Komotnice na suchu. Bosy. Vypadá to, že jsou nějaký plechový. Robotický osy. Tady pozabíjí obyčejný dvě vosy. Mě? Mě zabili? Jsem nezabil ani jednu z těch dvou. To jsem si moc expů nevydělal teda, tak takhle prodělám všechny prachy. ¿25? Takhle to nejde. To tady mám nakempit jako... No tady nenakempím nic, když mě tady zabijou. Prachy jsem chtěl nakempit, abych si vzal meč. Jedna rána. Oni chodí snad náhodně ještě, to je ještě větší potupa. Přece nevím, že by je nesmrtelná. Kudlička. Možná kuchla. Co mi tady zamíchají, nebudu vědět, která je která. Myslím, že ta načatá je tam nahoře teďka. Teď už je to asi jedno. Hezky, už jsem ji sejmul. Kolik mi dala peněz? Prdlajs. Asi tak 2 koruny, jestli vůbec. 28 jsem měl teďka. 31, no. A co XP? Ještě 2 XP a mám level. Dlouho mě nikdo nenapad. Takže jdu nahoru do té věže, tam už to znám. Tady je nějaký vchod do jeskyně. Jdu do jeskyně, tam to bude bezpečnější. Tady nevidím. Já chci zpátky. Oni mě tady zase zabijou. Ježišmarja. Já potřebuji nějakou louč. Tak, nový level. Mám level 2. To je sice hezký. Ale nemám louč a já už se odsaď nedostanu. Ježi. Tak zevní. Kam jsem to zase vlez, proboha? Je zeď. Tady umřu. Já nevím, kudy se leze ven. Vylez jsem ven. Zázrak. Tam nesmím líst, když nemám nic. Či bych si mohl rozsvítit. Tak. Tady je to bezpečný.
bonusem. Studně. Samo jede nějak na půl. A tyhle ty velký. Marchanti. Vypadá to, že by to nemuselo být zlý. Zabito. Nějaký zelený sloni nebo co? Tak a teďka dolů nebo nahoru, a tady jsou nějaký zavřený dveře. Zkusím to dolů. Obyčejný. Jsou v pohodě. Tohle je něco novýho. Co to bylo? Radši pryč. Jau. Tak tohle nebude jednoduchá hra. A nebo jsem si na začátku koupil nějakou blbost. Ale je dobrý, že můžu hrát furt znova. Že mi to nezničí všechny věci, co mám. I když mi to bere prachy teda, to je blbý. No ale je to teda, co já tady můžu dělat, jo? Nebo že bych šel do toho lesa a zkusil tam vybojovat, najít tu princeznu. Bych dostal 100, no to mě, než se dostanu zpátky, tak mě zabijou a zase nebudu mít nic. Taky chobotnice, suchozemský. Tam už nejdu do tmy. Když z nich vykřešu ten pytel peněz. Zkusím to tudy. A neseberu ho, tak to nejde. Jestli... Jestli to ukončí ten boj. Musím sem, ale tady to probruslím. Jsou taky ty nepřátelé náhodně generovaný. Když mohl bych i tam, já bych ho zabil, nebo by tam byl teďka někdo jiný, no. Pojďte. A sakra, zavřeli mě tady. Jo. Se rozhodl, že mě sejme, když mě viděl na jeho úrovni. Parchant je hnusný. A půjdu furt dál, nebudu zatáčet. Kůřiště. Někam postupuju. Botnice, ty bych si mohl dovolit vymlátit, ty jsou jednoduchý, stačí jedna rána je po nich. Přesto mě sejmuli. No ne, tyhle ty nemám, ty. Nemám rád tady ty tvrdáky. Ještě do mě vleze a hryže. To je moc široká chodba. Zavřený dveře, takže tam se nedostanu. Zkusím zalomcovat, nejde. Jo, tyhle jsou v pohodě. Kolik mám peněz, tady sbírám prachy furt. 67 teprv. A expu.
expy. Jo, to jsou expy, 67. 136? Hele, za chvíli budu mít na ten meč. Jenže odsaď se už nedostanu živej. To je ten problém. Vlastně mi polovinu seberou. Tak si měl koupit nějakou tu lahev zase. To je co. Takových peněz, už mám, jak chci domů. Ježíš, tady jsou nějaký schody nahoru. No, dochází mi energie. Já už nechci. Skočím z té věže dolů někam. Nesebral jsem třeba náhodou nějakou věc. Nevzal. No tady dodělaj, to je jasný. Jestli tady nebude k sebrání nikde něco. Akorát za mnou všude zavíraj. Tak se nemohu vrátit. No tohle to tady nechám asi. Ne, ono mě to zajelo, ještě než prostě jsem prošel. Jsem doma, kolik mi sebrali. Měl jsem skoro 150. Doufám, že mi neberou vždycky polovinu. Berou. Mám 78. Jeden exp a budu mít další level. Sakra. No co já budu dělat? Nějaký ty kouzla jsem si měl si koupit, nebo já ne. Mám level. Se mi zvyšuje ta energie. Já půjdu do lesa. Ale tyhle jsem ještě nikdy nezabil. Jedna moucha, tak snad ji tentokrát kuchnu. Asi ne, jak to... Jo, kuchnu jsem ji docela rychle. Půjdu za... Ale tam žádnej les nebyl přece. Nebo to mluvili tady o tom lese. Půjdu do lesa. Tady pokuchám, tady nikdo nebude děsit. V lese nikdo není, žádná princezna. Já musím prostě nahoru. Tady ani nemůže být, jo, protože král mě pustí za ten přechod, tady ten, a až tady musí být ta princezna. Jinak nevím, proč by mi dával povolení. Ale odměna 100, jo, za záchranu života princezny. A to mi nevystačí ani na meč. Maria, já se tady nehnu. No tak tady jsem mrtvej. Tři osy, to nemůžu v životě zabít. Já se nikam nedostanu normálně. Já si koupím nějaký kouzlo. Nebo nějakou tu lékárnu, kde tady byla nějaká lékárna. Bude někde tady vzadu. Třeba tady. Asi nebude, ono to bude. Jo, bude. Koupím. Balm. Pokoupíme si balm. A nějaký kouzlo. 37 korun. Stín. Tak, jdeme pryč. Jak se to používá tamhle při boji, to musím asi pauznout. Pauznu. Věci zahodit, vybavit, utíct, jo. Věci. Shadow. To použiju, až někde bude tuhej boj.
A já se bojím i boss, takže to je těžký potom. Tak, přelezu most. A co tady? Buď do jeskyně, tam nemůžu, nevidím. Nebo do věže, tam mě zabijou. Nebo jsou tam dvě věže, tam mě zabijou dvakrát. A jinak tady nic není asi. A nebo bych musel okolo toho základního města grindit, abych měl zkrátka peníze na vybavení. Potřeba nějaký širší meč, abych se líp trefoval. Tady opravdu jinam nemůžu, ale... Ještě se podívám tam po kraji. Chceme se jim všechny pěkně. Ale už mám aspoň větší životnost. Ježíš, tady je zase milion věží ještě ke všemu. Prachy. Prachy? Jsou nějaký prachatý. Tyhle ty vejtři. No. Kolik mám peněz? 109. Aha, tak to nejde vlíst. Se bude něco dít až pak. Ještě se podívám k těm dvou věžím. Tohle není les, tohle je skála. Takže nevím, kde má být ten les s tou uvězněnou... s tím uvězněným červem. Takže musím prostě sem, no. Když se tady podívám, věci můžu použít s tím, nevím k čemu, jak, proč. Možná jsem si měl koupit ty šípy. Já půjdu nahoru. To nebylo dobrý. Použiju štít. Za první balm. Jo, to mi doplnilo životnost. Použiju štít. Jsem vidět. Jste nečekali, co? Takový kouzla. Už jsem vidět. Ale dostal jsem se díky tomu dál. Takže bych šel nahoru, já se hned vrátím, jenom se sem nakouknu. Dobře, jdu zpátky. Neobjevujou se tady znova nepřátelé, to je dobrý. Co to bylo? A sakra, tenhle ten vrah. To nemám rád. Jau? To zabíjí? Něco mě zabíjí. Ke mně. Já jsem asi vojedovaný. Status. Tady nevidím nic. No, jak poznám, že jsem otrávený? Hele, tady si můžu přepínat věci. Aha, proto to bliká. Protože mám vybraný ten luk, který ani nemám v ruce. Asi mě to zabije. A když ne oni, tak ta jedovatost, kterou mě asi někdo nakazil. No.
tak mě zabili oni, no. Kolik mám expů? A přitom mám štít. Mám nějaký bohos na sobě. Status. 114 korun. To je dost. To nejsou, já furt koukám na expy, že jsou to peníze 69 korun. To je málo. Baterky. Si koupím baterky. To bude. Baterky, abych si posvítil v té jeskyni. No jasně. Jenže to potřebuji i to svět, i tu baterku. Nejenom baterky. Co prodáváš ty? Baterka, na to nemám. Na baterie mám světlo. Křídla. Hyperspeed. No já budu muset udělat jednu věc. Já budu muset grindit. Tady budu grindit. Napadněte mě, klidně v lese. A hele, tam je nějaká socha v lese. Za prvý tady dostanu expy, budu mít větší životnost. Za druhý dostanu prachy a za třetí hlavně se budu moci jít vyléčit. Co to? Já jsem byl nějaký zmatený? Co to bylo? Ty zabili, ani jsem nemrk. Já jsem šel doprava, ono to chodilo nahoru, doleva, dolů. Zase mě asi otrávili, nebo co? No, opravdu do toho lesa asi nemám chodit, no. Kolik mám peněz? Už nula, ne? 30 budu mít. 56, no to ještě dobrý. Tak do lesa nejdu, dobře, budu grindit tady. Ale tam ta sopka mě zajímá, tam bych ní chtěl dojít. I když tam byly ty zlí nepřátelé, mě okamžitě zabili. Nebo aspoň na kraji lesa. Třeba sem, že takhle, sem. To je moc malej kraj lesa. Jsem chtěl aspoň ty velký. Ty mě asi nakažujou, ale dávají určitě hodně expo. Tak neutíkej. Co mám s těma expama? 121, 179, to ještě hodně, sakra. Level 4, ale už. 61 korun. Jo, takže tenhle mě podle mě nakazil teďka. Dobře. Chápu. Utěk. Ztratil si prachy. Tady furt ztrácím prachy. Ať dělám, co dělám. 75 peněz, to je dobrý. 75 je dobrý. Ne, v lese nemůžu být. Jenže i tady mě napadnou ty bossy. Já už mám málo, se jdu vyléčit. Bylo tady. Oprejskanej barák. Vyléčit. 14 korun zdražili, sakra. Takhle taky neušetřím. Já nevím, jak se dostat vůbec někam do života. Takhle akorát si zvýším ty expy. No dobře, si zvýším expy. Takže budu mít větší životnost. To dobrý. Já chci tady do té sopky. No tam nejde. Co chceš? Pokud nemáš nic, co tady dělat, tak vypadni. Žije v sobce. Ne? Já jsem měl? No, teďka mě tady budou zabíjet kvůli tobě. Kytky. Ani nejdu zabít, podle mě. Už jsem nakažený. Vůbec neblikají, takže já si nezabijím. Ale jsem nakažený, takže tady umřu dobrovolně sám.
Já bych je chtěl zabít, za ně bude určitě hodně expů. No, tak asi nebude. Takže já musím zdrhnout. Nech mě bejt, vypadni, já už tě nechci. Protože jsem zmatený, ono to chodí, kam se tomu zachce. Jsem nějaký nakažený doleva, chci jenom doleva, ne nahoru. Dole. Já se netrefil ani z lesa. To je těžká hra. Ale to se mi líbí, že je takhle těžká. Že musím opravdu něco dělat, vymýšlet. Nějak se vylepšit, abych vůbec přežil někde. 124 expů málo. 36 peněz málo. Já to asi radši utratím za něco. Co si koupím ty baterky, nebo já nevím. Na to stejně už asi ani nemám, ne? Baterky padé, no. Křídla si můžu, tak já si koupím křídla. Křídla můžu si nějak equipnout. Do ruky křídla, to je blbost. To asi bude na použití v boji. Tak mám jenom... Tady to není prostě, takže já musím do boje. A tady, když dám věc, křídla. Použil jsem křídla. Použil jsem to. Co když použiju tady třeba kudlu? Já jsem použil, ale k čemu to je, to nevím. Tak, sedu na smrt, no, takže tady můžu jen levelovat. A pak, až budu mít level 50, tak možná někde přežiju chvíli. Zdravím pařanský ráj. Tyhle ty tvrdý krokodýlové. Plnou životnost sice. No ale bez světla. Když nemám prachy, tak nemám nic. To je hrozný. Bez peněz se nedá žít. Tady je jasný důkaz. Jediný, kam teda můžu, je ta věž. Jenže tam nepřežiju. Bych si potřeba koupit aspoň to léčení. Jak to, že mě nezabíjejí? Mě nic nedělají? To má pořád ty křídla nebo co? Potřebuji lékárnu. Tady to je opryskaný, ale takhle lékárna nevypadá. Támhle. Ne, ty jsi mi vlez do cesty. Ježišmarja, uhni! Jde to poznat podle baráku, tak je to dobrý. Takže já chci koupit balm, to je lékárna. To má 53 korun takových peněz. Musím koupit samý lékárny a projít tu věž, jinak nějak nevím. Ještě jednou. Mám 8 korun, za to už si nekoupím nic. Do té věže, no. On mi vleze na ten most. Vylez, prosím tě. Šmarja, to je tupec. Za mě teď streamuje jedna slečna, tak můžu konečně koukat. Jo, viděl jsem nějaký kousek. Já musím vzít jeden jiný východ. Sem mi vleze bába. Jasně, oni mě odsaď nechtějí pustit. Tady furt je tenhle dědek. Musím dolů.
doleva nahoru. Prčic. No, už mě to tak asi zabíjí. A nevadí, teď tam mám hodně lékárniček. Zvědavě, jestli to přežiju. Moc tomu nevěřím. Tak, tohle je jediná věc, podle mě, ježiši, kromě té jeskyně. Ještě pozabijí dřív, než tam vlezu vůbec. Tak, co když to odsunu na druhou stranu? A na druhou to nejde. Tak podle mě bych měl jít teda tam, kam jsem šel původně, protože to jsem došel do dalšího patra. Což bylo nějak tímhle směrem. Tyhle ty mám rád, když na mě nešahají. Nechají se zabít. Už na mě šáhli, doufám, že mě nenakazili. Nebliká mi v obličeji, tak snad je to dobrý. A teď nevím už, kam jsem šel. Půjdu furt doprava. Jo, zavřelo se to za mnou, takže asi dobrý. On do mě vleze, zabíjí mě. Já ho nemůžu trefit. Dobrý. Takže zase sem. Prokličkuju. A nic není. Hlavně, aby se sem nagenerovali nějaký normální nepřátelé. Tohle bych mohl proběhnout, ale tyhle jsou lehko zabitelný. Tohle je klouže. Prčici, já jsem to měl radši proběhnout. Já si radši vemu lékárnu. Už to řve. Že balb. Tak, doplněno. Krokoušové kluci. Co kdybych šel pryč a zpátky? Budou tam krokoušové. No, tak to bude asi furt na stejno. Tak. Dolů. Měly by ty schody potom. Tohle ne. Tohle je smrtelná věc. To tady musím nechat. Prachy, to se mi líbí. Kolik mám už peněz? 89. Jo, schody dál. Tak tady jsem ještě byl. Jsem taky byl. A tady mě zabili. Rychle pryč. Tak, tady už jsem nebyl. Ježišmarja. Já ho budu muset zabít. Když on je lehce zabitelný. On tady pouští hrůzu a přitom je to lama. No, he. A, socha. Ale teďka můžu jít dál. To je tady nějaká past, ne? To odhrnu a něco se stane špatného. No, se nestane nic, jak tak koukám. Nevím. Ježiš, vosa. To není dobrý. Teď mě nakazil. Asi. Tyhle ty velký nakažujou. Nic neděje. Půjdu furt doprava. Tady je cesta dolů, ale to... Tudy jsem přišel. Ježišmarja, jsem udělal kolečko dokola, ale oni by se tam neměli objevovat. Takže teďka to projdu úplně v pohodě. Tyhle jsem nezabil. Nebudu se tady radši. I když jsou lehký na zabití, tak je tady nebudu zabíjet, protože by se mi to vymstilo. A tady to musím obejít a tam nahoru, jasný. Kde jste se tady vzali? To je podvod. Hezky jsem umlátil. Bosu jsem umlátil u zdi.
teďka začíná být divná. A teďka nahoru teda. Já vylezu tam, kde už jsem byl, akorát jinde, jo. My se objevili tamhle na druhé straně. A teď jsem zase se vrátil tam, kde jsem byl, podle mě. A dál už nevím, kudy bych měl jít. Nebo ne? Tohle tady nebylo. Jo, bylo, tohle jsem přece tady nechával vždycky. No tak teď jsem ještě ve slepý uličce někde. Tam jsem ale hnul tou sochou. Já zabiju tady přes zeď. Oni mě taky. Dobrý. Pojď sem, tebe taky dodělám. Dělej. Tak to na to asi nedošáhnu. Takže tam tudy taky ne. Tak co s touhle sochou? Se tady odsunu a nic. Tak ji nechám zpátky. Co se za mnou zavřelo? Zavřelo. No, tak já můžu jedině zpátky. Mám počkat. Jsem měl asi tu suchou odsunout, pak jít zpátky a tam se něco stalo možná. Jsem dělal zase na původní místo, takže na prd. Takže si udělám ještě kolečko. Jak to jsou tady znova? Tady budou taky znova, takže někde se znova objevujou. Tady ne, místo jsem tam v té úzké chodbě. Takže sochou hnu. Tady jsem myslel. Životnost zase. Radši si doplním. Balm. No a teďka normálně půjdu zpátky. A tam se muselo něco stát. Protože jinak nevím. To je nějaká divná kostka. Jo, to je stín. No tak co, stalo se něco tady? Dostal jsem level, asi, se mi zdá. Jo, prachy tady beru, kolik jich mám. Level 5, 300 peněz, teď bych chtěl se dostat pryč. Koupit si pořádný meč. Nebo aspoň lepší, když už ne pořádný. No, máme telefon zavřený. Nebo že bych šel dolů třeba, tady jsem to možná všude neprozkoumal úplně. Tohle zabiju, když už vím, že je lehkej. A teď, když mám velkou životnost, tak už se to dá mnohem líp. Probruslím. Tě zabiju, dokonce na jednu ránu, jo. No, tady je zavřeno. Se odevřelo, hele. No, tohle slepá chodba. To mě moc nepomůže. Se dostal jenom ven zase zpátky. No, ale nevadí, aspoň jsem to prošel. Takže nahoru zbývá cesta. A sakra, tady hoří podlaha. Tady jsem nebyl. Takže doleva. Jak to, že mi to hoří pod nohama, doprčit, jak to poznám? Nějaký otazník.
dal jsem nějaký otazník, co to je? Perlu. Já jsem chtěl meč nebo něco. No a nevadí, mám perlu. To sice zapálí nohy. Vezmu to nahoru. Tady je zase cesta nahoru, ale jiná, jo. Teď už vůbec nevím, kde jsem. Já chci pryč. To mám takových peněz. Nevím, dolů třeba. Tam nechci, tam je to moc nebezpečný, tak nahoru si radši doplním. Poslední doplnění. No ani mi to nedoplní plno, jak už mám velkou životnost. No, co vidíte ty oči? Dvě rány jsou mrtvý. Ještě půjdu nahoru. To jsou takový otravný. Když se mi netrefí přímo na meč, to tam nechám. Vůbec nevím, kde jsem tady, potřebuji nějakou minimapu nebo co, protože tohle to teda. No, teď vůbec nevím, jestli dolů, nahoru, zkusím nahoru. Teď bych docela rád šel jít do těch schodů, kam jsem předtím nechtěl jít, no. Jsem zase, to stále jsem jinde teďka. Otazník. Potřebuji věci. Další perla. Nechci ji použít. No, ta grafika je taková horší v tom případě, že já jsem v nějaké místnosti, která vypadá jako 100 dalších a nevím, jestli jsem v té, kde jsem ještě nebyl nebo byl. Jestli ta perla se tam může objevovat víckrát. No, tady tohle zase hoří. Tady jsou schody nahoru, tak já jdu schodama nahoru. Jsem zase v druhém patře, ale tentokrát podle mě jinde. To je zase... Co netuším. Kam a kudy. Kdyby tady byla třeba jenom jedna cesta, tak by to bylo lepší. Tohle to bludiště. Ještě s různýma patrama, nevím teda. A tady je zase cesta dolů, ale jiná. Tak zkusím tam zalíst. Odsaď už se v životě nevrátím, to je mi jasný. Bych se musel teleportnout. A nebudu muset, protože já umřu a objevím se zase v tom městě a seberu mi polovinu peněz. Tak. Schody nahoru. To si ze mě dělají srandu. Schody dolů, schody nahoru. No a teď nevím, jestli je to ta samá místnost jako předtím. Podle mě asi jo. Tak počkat. Vlezu schodama nahoru. Ne, tak to je úplně jiná. Tady nic není. Takže musím sem. Čeře zabiju. Tady je to zavřený, takže já třeba doprava. Zavřeli mě. Tak dolů. Zavřeli mě, podpalujou mi nohy, takže doprava. Jau. No jo, už za chvíli umřu. Schody nahoru. Jdeme nahoru. Co to je za divný vchod? Aha, zavřený. Našel jsem něco speciálního a je to zavřený. Zkusím jít třeba dál. Další schody nahoru. To už si dělají srandu, ne? Úplně to samý. Úplně stejné místnosti, které vedou nahoru, kde je úplně to samý.
Ještě mě tady upálej. No, takže teď jsem měl milion peněz a mám co? No, škoda, že jsem umřel, vlastně, další život. Blablabla. Kolik mám peněz? 235. Dobře, já si jdu něco nakoupit. Koupit. Baterka. Já jsem chtěl ten meč. Ale světlo jsem chtěl taky do té jeskyně. Já si koupím radši meč. Na něj stejně, ale nemám na ten lepší. Ten magie to nechci. Tady životnost to nechci. No to taky nebude ono, to bude tam ten poslední barák, že jo? Samozřejmě. Máme. Jo, takže mám 235. Železný meč si nemůžu koupit, to je fakt málo. Kdybych neumřel, tak bych na něj určitě měl, protože podle mě mi to sebere polovinu peněz, takže bych měl 470. No, ještě by mi 70 zbylo. Tak já si koupím tady ten Dirk za 105. Koupím. A kolik mi zbylo? 85, to mám ještě na peltu. A 30 šípů. Pelta. Třeba je to lepší než ta tunika. Je to třeba nějaký brnění. Tak zkusím peltu. Mě ani nepíšu, co to je. Těžko potom zjišťovat. Tak když se podívám tady, že si to vybavím. Takže tady Dirk, jasně. A... tunika, jo, pelta. A ani tady nejsou jako statusy. Že by to bylo nějak lepší nebo horší, nevím, co je lepší. Podle ceny. Tak teď. Teď já budu ostrý chlápek. Teď tady rozsekám. Počkat. Kolik mi zbylo peněz? 5. Tak to si nekoupím nic. No jenže, co teďka já můžu dělat? Já nemůžu dělat nic. No já můžu jenom zase grindit. No v té věži, ale tam se nikam nedostanu, to je hrozný bludiště. Tam možná je to jenom na grindění. A já musím jít někam do té jeskyně. Takže počkej, nejdřív tady s někým zabojuju, pojďte na mě. Když tenhle ten na jednu ránu, to tady nic nepoznám. Musím do lesa, tam jsou nebezpeční lidi. No, hele, já můžu zabít kytky. Už blikaj. Počkám, tak kolik mi dají expů. Mám 229. A teďka mám 231. To není moc dobrý. No, takže já jsem v podstatě skončil. Zase mě to vyhazovalo z toho lesa. Jsem myslel, že jsem byl předtím nějaký bojedovatenej, ale... To je nějaký zmatený les? Já z něj už nikdy nevylezu. On si to chodí kam chce. Mohli dát na dvě rány třeba. Jedna. Dva. Tak se mi to líbí. Kdybych měl železný meč, tak by to bylo na jednu ránu určitě. Nechci pryč. Ježíši, opravdový sloni. Růžový sloni. Ještě mě nakazili něčím asi. Jak to, že ho nemůžu zabít? Vždyť jsem ho trefoval. Blikal a pak už ne. No já myslím, že to stačilo, protože tohle je hrozně těžký. A vidím tady jenom, že bych mohl grindovat. Škoda, že mi to ty prachy bere, že mi je to vždycky sebere, když umřu polovinu peněz. A
Ale počkej, já si to tady nějak uložím, když mi to tady nabízí save. Drž dolů reset tlačítko, abych si to savenul. Co to je? Reset button. Když to budeš vypínat. Tomu bych moc nevěřil teda. Jako, asi to mají nějak udělaný, ale... Ale nevím. No takže dostal jsem se nikam. Kam šlo. Ještě jediný, co mě tady napadá, co bych mohl udělat, ušetřit zase prachy, koupit si světlo a vlízt do té jeskyně. Bych možná mohl. Jsem teďka silnější. To ještě udělám. Bych viděl, jak to tam vypadá, co tam vůbec je. Třeba dá se někam projít asi jinam možná. A tam možná mám skutečně jít, a ne tady do té věže. Tam ve věži mi nic moc neříkali. Napadněte mě, nechci do lesa, anebo tady do toho hodného lesa. Tady by mě nemuseli úplně zabíjet. Co je zase tohle? Nikdo neviditelný. Ještě lepší, tak to ne. Escape. Radši z lesa venku budu. Tady mě napadněte. Si to resetneš a pojedeš zase od začátku. Právě, no. To je takový divný ukládání, jako zmáčkněte reset. Mně nikdo nenapadá, jak už jsem strašně silnej, tak se mě všichni bojej. Jeden krokodýl. Hlavně, že machrovali, když jsem byl slabý. Potřebuji prachy. Že těch nejvíc peněz jsem získal v té věži. Ne, jsem do tohohle lesa dolů nesmím. Ten je nějaký začarovaný. Ten mi obrací ovládání. No, tady to nevydělám. Už je navíc skoro po mně zase. Ještě jsem nesebral žádný prachy, jo? 25 korun. Půjdu sem nahoru, tady budou třeba bohatší monstra. Pak skočím sem do baráku. Chci něco koupit. A co tady ten malinký lesík? To je nějaký podezřelý. Tam jsem ještě nebyl. Peníze dávejte. Ne. Ježišmarja. Vždyť říkali Eastern, ne Western. A tohle je přece vlevo, to je Western. Našel jsem princeznu. Píp, píp. Šmarja. Chci tady zůstat. Zvuk z nebe je slyšet. Ha, ha, ha. Vypadá jako princezna. Ale není. Cože? Co to má být? No vidím, že je to housenka. Zůstanu. On bude říkat furt to samý, jo. Ano. Já jsem ji přišel zachránit, vemu a jdu opustit. Co je? No, takže jako to mi řekli, jako že jsem našel opravdu housenku tentokrát a že to skutečně není ta housenka, teda ta princezna. A proto je na špatné straně v lese. Asi. No protože princezna by měla být vpravo někde. V lesíku. Ale vpravo žádný lesík není. To je ten problém. Vpravo je jenom jeskyně. Tam jsou ty věže dokola, tam se nedá nic dělat. Tady je jeskyně. Už bych měl jít do baráku. Jeskyně a jinak nic. Jinak věž. Jdu do baráku. Hele, něco jsem sebral.
Možná mám level. Asi jo, level 6, že mi to doplnilo životnost. A peněz mám kolik, to jsem se nepodíval, 41 to je furt málo, ale když mi to doplnilo životnost, tak si tady můžu ještě blbnout. Sem už nejdu, protože odsaď nikdy nevylezu. Jak jsem tam vlez, tak jsem nevylez. Já se tam ještě jednou podívám. Proč mi to říká hlas z nebes? Vypadá jako princezna, ale není. Prostě obyčejná housenka. Co kdybych vlez do toho, do té věže, jenom tak jako dolů, abych našel ještě cestu ven, tam si vydělal nějaký peníze. To by šlo asi. Já tam vlezu, něco málo vydělám, vylezu, koupím si světlo a vlezu do jeskyně. On to za mnou zavře, ne? Já nevím, kde jsou dveře, kde se to za mnou zavírá vždycky. Tamhle napravo? Ne, to nejsou dveře. Tak pojďte, mám silný meč teďka, nebo silnější o něco. Prachy, dobře. Kolik mám? 74, to už se mi líbí. Kolik potřebuju? 80, myslím. Chci, aby mě to tady zazdilo. Tak bych se podíval nahoru radši. Sakra. No a teď mě ubírají o mnoho míň, než předtím. Když mám už pořádný brnění. Lepší než tu tuniku. To bylo nějaký pyžamo stejně. Prachy. Prachy. Kolik pak máme? 111. Jdu si nakoupit světlo. Třeba funguje bez baterek. Baterky jsou třeba na něco jiného. Poprvé jsem vylez z věže. Tyhle ty nemám moc rád. Vždycky rozjedou na mě. Ale dali dost peněz, tak dobrý. Ještě mě někdo napad. Kárna. Potřebuji baterky. Ne, potřebuji světlo za 80. A 159 peněz. A tady budu plejtovat 80 korun za nějakou baterku. Vypadnu pryč. A jdu do jeskyně. Doufám, že to bude fungovat a nebude to chtít baterie. Bojím se trošku, že bude. Nic nevidím, takže použiju světlo. Prčic. A já ani nemůžu zpátky z toho. Ježíš, já se odsaď zase nedostanu. A když jsem se odsaď dostal už jednou, tak to musím... To bylo spíš náhodou, že jsem se odsaď dostal. Někdo mě napad, ti ufoní. Tak aspoň víme, že asi potřebuji baterky. No tak to. Když tam vlezu nahoru, tak bych měl dolů normálně vylíst, ale to nejde. No,
To je po mně. Tak já tu jeskyni prostě neuvidím. To vypadá. 52 peněz. Baterku furt mám, ne? Mám. Baterky. Já mám na baterky. Koupil jsem si baterky. Zbyly mi 2 koruny. Tak teď. Poslední pokus. Vlezení do jeskyně, jinak opravdu nevím, co se tady má dělat, protože tou věží se projít nedá. Motanec tady zkouší něco. Neměl bych jít za tím králem a říct mu, že jsem našel normální housenku, jestli nechce místo princezny. Taky mohl, ale to asi nepůjde. Já chci do jeskyně a rozsvítit si konečně. Užít světlo. Nejde. Použít baterky. Ha! Aha, já jsem přišel ze strany. Si toho moc neuvidím, jak tak koukám. No, tak vlez jsem tam, viděl jsem, jak se svítí baterkou a to je celý. No. Tak to je konec. No. Je to těžká hra teda. Grafika v pohodě, zvuky v pohodě, všechno v pohodě. Co tam není v pohodě, je asi to, že když vlezu do té věže, jestli to není nějaká úmyslná chaotická věž, kde si mám jenom grindit. A jestli to opravdu k něčemu jinému je. Tak je to peklo, protože tam jsou stejné místnosti, milion schodů, které vypadají úplně stejně, a i když vlezu po těch schodech někam, tak tam to vypadá úplně stejně, jako když vlezu po těch 2 jiných vedle. Takže pak člověk už vůbec neví, kde je, kudy by se chtěl vrátit a kam má jít vůbec. Ale jinak se mi líbí, že je to těžký. Na začátku je to úplně těžký, protože mám malinkou životnost. A když umřu, tak se prostě objevím ve městě. Ale zmenší se mi peníze o polovinu, takže to je takový blbý. Na druhou stranu, čím víc leveluje člověk, tím má větší životnost a míň umírá, takže míň přichází o ty peníze. Takže v tomhle je to podle mě dobrý. Ale co teďka mám dělat? Já mám zachránit princeznu. Podle mě mám vlíst do té jeskyně, protože nic jiného tam nejde, kromě té divné věže. Vlíst do jeskyně, tam se mám nějak promotat a vylíst někde jinde, někde asi vpravo. A tam vlíz do lesa a tam jí objevit. A nebo říct králi, že jsem našel tu housenku. Tak nevím, to jsem ještě mohl vyzkoušet, ale podle mě on by na to nijak nereagoval. Škoda je taky, že když já tam bojuju, tak ten boj, já tam získávám peníze a expy a nikde to nevidím, kolik jsem získal peněz a expů. Prostě musím si vždycky vlíz do menu a podívat se, o kolik jich mám víc, než jsem měl předtím. Což je hodně nepraktický, takže chtělo by to, aby když rovnou někoho zabiju, tak u něj se objevilo číslíčko, kolik mi dal expů. Asi jeden. Nebo třeba všichni dávají jenom jeden. Jestli dávají všichni stejný expy, což by bylo ale asi divný, a stejný počet peněz, tak pak chápu, že to tam nemusí být napsaný. Což mě nenapadlo a možná to tak i je. Ale jestli je to různý, tak je to potom blbý, no, že člověk neví. No ale jinak pěkná hra. Mně se to líbilo. A jestli bych se dostal přes tu jeskyni, tak bych možná mohl pokračovat dál, jenže jak tam člověk vidí jenom kousek okolo sebe a ještě navíc, když jsem si koupil ty baterky, tak oni budou ubejvat. Já jsem určitě nějaký vyplejtval. Když se podívám, kolik mi jich bylo. To
Takže pak se z toho může zase stát to. Co? Baterky 50. A nevím, kolik jsem jich měl, asi 50. Tak mi žádný neubyli, jo. To asi dobrý. Kdyby to ubývalo rychle, jak by to bylo blbý. Když musel furt kupovat nový, na to bych neměl peníze, musel bych si vydělat peníze, tam by mě zabíjeli. Dělili mi peníze na polovinu a tak. A taky se mi líbí, že každý ten barák má jiný design a vždycky v tom stejném designu bydlí ten samý člověk, který nabízí ty samé věci. Takže já už tady vím, že tady v tom vlnitým se prodávají ty světla a baterky a třeba tam v tom takovým kulatým, tady v tom, že to je vždycky lékárna. Takže nemusím, když najdu nový město, nemusím prolejzat všechny ty baráky, co tam jsou, a hledat, jestli je tam lékárna. Prostě kouknu a vidím, jestli je tam kulatý barák. Vím, že je lékárna. No, takže to by bylo všechno tady k té hře. Faria. Můžu to vypnout a vylosuju hru na příště. Nejdřív ji teda odstraním tady ze seznamu. Což máme dnes. Jak se to jmenuje? Faria. Odstranit. Tak. A odečteme posílení platform. Tady Robert už je v mínusu. Ale pod kamerou ještě bude, protože bych musel teďka odstraňovat. To odstraním až potom. Tak, vylosuju. Tak, co pak tam bude? Bude tam dnes po čtvrtý za sebou, nebo to bude PC Engine? Bude to PC Engine. Takže to bude zřejmě zase nějaká letadlovka. PC Engine máme tady. Tak. A může se dít vůle boží. A Bůh vybral, že se bude hrát Bong's Revenge. To není letadlovka. To je na mnoho platform, ten Bong's, myslím. A je to plošinovka, kde se mlátí hlavu. A když je to Revenge, tak to asi bude nějaký další díl, protože těch Bonků je víc. Tamhle dokonce vidím tady Bong's Adventure a Revenge. No, jinak. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady pod kameru odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude teda PC Engine a na tom Bong's Revenge. Nevím, jestli v prvním díle nebo v tomhle díle, ale v nějakém díle s tímhle Bonkem, jestli je to teda ono, já si to jenom myslím, tak tam můžu sebrat i power-up a to mi zvětší hlavu přes celou obrazovku. Ale to bylo asi jenom na automatech, no nevím. No, na tom PC Engineu by to asi taky šlo. Takže to bude příště.